zima pro městskou hromadnou dopravu celkem ohrožující. Pokud li napadne hodně sněhu, hrozí, že tramvaje nepojedou. To teď hrozí u autobusu, ale i trolejbusu. Podívejte se na krátký obrazový materiál ze zimy u MHD. Koleje jsou zasypány. Troje jiskří. Stávají se dopravní nehody, ale také zasypání autobusů. Zapadnutí do závěje je nejčastější. Činou proč autobus nedojede určitý čas do určité stanice.